Autíčka Catcar si může užít každý, stačí být jen trochu hravý. Třeba jako Bořek Slezáček a jeho syn Kolia, kteří si přišli Catcar osobně vyzkoušet. Na závodním okruhu to pěkně rozjeli, co na tom, že Koliovi jsou 3 a Bořkovi o 42 víc. Co by, dítko, měl jste takovouhle motokáru doma? Ne, když jsem byl dítě, tak to je přelom 60. 70. let, takže káry jsme si jako dělali a už jako větší kluci, byli skloučený z prken, v kočárkárně jsme ukradli kočárkům kola, tak se tam vohly hřebíky ze spoda, to se dali a řídilo se takhle nohama, tak to prkno bylo uprostřed jedno a tím z toho jsme jezdili z kopce, byla z toho spousta odřenin. A až můj bratr, si pamatuju, měl šlapací auto, byl to Moskvič, Cabrio, zelený, co mu někdo přivez z Ruska tehdy, tak to, kdybych tehdy takový auto měl jako dítě, tak bych omdlel. Obecně bych omdlel z většiny věcí, které dnes děti mají. Tohle to je neuvěřitelný. To bych fakt jako, já už bych, myslím, nic jiného nedělal, dokonce bych na tom i spal. Kolie ale Bořka spát rozhodně nenechá, natož na motokáře. Je to syn svého otce, když šlápne do pedálu, má taťka co dělat. Já běhám, takže ho asi doběhnu, ale on tak jako střídá odstrkovadlo, kolo, a šlapací autíčko měl jenom doma, takový jako čínský plastový. Sice to mělo hezkou kastli, ale v podstatě nebylo k ničemu, protože po dvou použitích, po dvou šlápnutích se všechno jako odlomilo. Tady tohle to vypadá solidně, dokonce i já na tom sedím a to mám 100 kilo. Co až bude chtít z té motokáry přesedlat třeba na nějaký silnější vůz, budete ho podporovat v tom, nebo se budete bát? Já jsem nebyl takhle veden. Sice přesně jako každý dítě, nebo jako každý kluk tehdy jsem měl stadiona a takový ty různý, který nikdy neviděli benzín, jezdili na všechno možný, ale já mám obavu, protože okolo nás je spousta lidí, kteří jezdí na motorce a on je jako nepokrytě obdivuje. A já kvůli němu na motorce nejezdím, protože nechci, aby se v tom zhlíd. A on to není otázka jestli, to je otázka kdy. Takže na motokáry jako motorový spolu určitě chodit budem, to je bezesporu, že to miluju, ale na to už bude potřeba sílu, to není lehký to ukroutit. Co jsi přál za auto? Tohleto? No, tak takhle se mi hodí, no, ale když vyježdím pořád, tak to se mi hodí. A jezdili a jezdili a tak se do Catcar zamilovali, že si hned jedno pořídili a rovnou s ním odjeli.